podle toho. Minus rám. Minus. Já ho maluju, já ho jebu. Okay. Dostal hit. Ty ještěž nedojeba. Underpass. Short. Jeden, a na shortu. What? What the fuck? Pod palácem, pod palácem. Aha, to je hrozný. Monster. Pust to. Plus. To si ze mě dělá. Aha. Co mi tady blokovalo, jak to někdo. Pěkně, jdeme, mu kulo. Já zmat jeho. Pit! Pěkně. Pojď, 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 Jo, prosím. Ne. Jsi jedna ve jedna do hajzlu. Kámo, kdybys to, kámo, kdybys to nedal. Nejdem nic, nejdem nic, pušu rampu. Je close, close, close. Ty vole, Maty se rozjíždí. Pojď šu, sorry. Ty vole, ty vole. Dartku, kochej už. Do hajzlu. Je, on to jeme! A ne, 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 jdu tady. Na šorty už. Lower mid. Kdo to je? Debil?